podíváme se, jak tady umíš krásně jezdit, takže 3, 2, 1, teď! Ježiši. Burger. Co na to říkáš? Co říkáš Ta cibule je připálená. Nevím. On vypadá jako nějaký. Hitler. Čau! Jdem se na to podívat. Ne, nejdem, protože ještě natáčím. Lidi tam Ještě jsou. větší nuda kvůli tobě. To nic. Co chcete robit? Tak, To je dobrý video, že jo? Že jsem měl rychle. Bývali natáčej. no natáčím.